Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska vám chci ukázat, protože stavíme nový skoky v Lipčicích nad Vltavou, tak jednou z věcí je taky, že musíme postavit nový dřevěný odrazy. A dneska tady dáváme jeden dohromady u nás na zahradě a chci vám ukázat vlastně, jak bude ten postup probíhat. Včera už jsem si připravil pár věcí. Ty boky stavím z Foshen, které jsou 20x4 a 4 metry na dílku, a už jsem si připravil ty základní vingly, to znamená ten pravý úhel, vlastně spodní tu podstavu a tu zadní část, takže ty jsem si už dal do pravýho úhle, jak můžete vidět, a dneska budeme do toho skládat ten rádius a vyřezávat ho, takže ukážu vám to krok po kroku, abyste viděli, jak na to. Malý snack. Takže první věc je v podstatě nějak si usadit ten rádius tam, kde ho budeme chtít řezat. A v podstatě, jak budeme ten rádius kreslit, je tak, že mám poloměr 4,75, to znamená 4¾ metru. Takže naměřil jsem si tuhletu vzdálenost na tom provázku. Nakonec jsem si uvázal tušku. A na začátek si musím vlastně srovnat ten rádius tak, aby mi ten začátek a konec tam vycházel, protože to budou ty naše body, mezi kterými budeme ten rádius kreslit. Tak už máme všechny ty kusy připravený, tak jak to tam bude vlastně sedět potom. A teď si označím tam, kde vlastně ty plošny si uřízneme nejdřív na sraz, tak aby nám to všechno vycházelo, a potom do toho budeme vyřezávat ten rádius. Takže už jsme si poskládali ty fošny tak, jak je potom budeme mít ve výsledku, a teď tam nakreslím ten rádius, pak do toho vyřízneme a pak doufám, že to bude všechno sedět. Rádius máme už vyříznutý. Teď jsme si tady připravili ještě podpěru, která bude tady veprostřed. A v podstatě tady, jak jsme vyřezávali ty konce, tak bylo v podstatě takhle. Tak tenhle ten kus nám krásně vlastně zapadne takhle a použijeme ho a bude to taková vlastně docela elegantní podpěra, nebude nám tam nic koukat. Takže jdem to smontovat a první strana je hotová. Takže jednu stranu máme hotovou. Ještě jsem ji tady pojistil tady těma spojovákama v některých místech. A máme to hotový a jdem na druhou. Takže je další den a odraz už stojí. A teďka postupně tam budeme dávat ty příčky, na který potom budeme montovat desku. Takže jdeme si to rozměřit a budeme tam postupně dávat jednu za druhou. Právě jsme dodělali všechny příčky a poslední etapou bude, že budeme dávat nahoru překližku. Je to 12 mm voděodolná protiskluzka, takže jdem na to, poslední fáze. Tak jo, takhle teda vypadá hotový odraz. Všechny rozměry a materiály vám nechám dole v popisku. Pokud se vám video líbilo, určitě klikněte na odběr, aby vám neuteklo žádný další. A jestli máte nějaké dotazy, klidně mi napište do komentářů a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně, čau.